Vítejte u losování hry Šťastných 10 a nadstavbové královské hry je 14. června a to je datum, o kterém jsem přesvědčen, že vám přinese štěstí. Vsadili jste si? Ne? Doufám, že to zítra napravíte. Dost řečí, pojďme losovat. 80 míčků, které se nám pomalu, ale jistě začínají promíchávat, sleduje i státní dozor a notář. No a společně čekáme na královské číslo. 42. Další v pořadí je číslo 7. 30. Chvilka napětí, ale je tady další. 26. 45. Trojka. Dnes také losujeme číslo 41. Dvojka. Osmička. A řádek zakončíme 54. 23. 13. 51. 16. 35. 18. 39. 48. 25. A je tady poslední číslo, 34. I o sobotním večeru je připravená hra Šance milion. Já jsem velmi zvědav, ostatně tak jako vy, jaké dnes vylosujeme šťastné šestičíslí. Sobotní večer je v plném proudu, tak si ho hezky užijte a budu se na vás těšit opět zítra.